A, už to natáčí. To je hodně posekané, ale. Nejde vidět, vole. Balony. Já to chci taky zkusit. Já ti chci něco poslat, Olu, já ti něco pošlu, jo? Pošlu. Toho budeš úplně teď mimo. Já to musím najít, ale. Jestli to ještě mám vůbec. Ani víc vydrží, ale si mi zdá. Jo. Drsne to je. Máš zapnutý Bluetooth? Nejistý. Andrea. Hop. Dobře. Chceš pít? Znáš to? No, neznám. Teď už jo.